Tak včera jsem byl na takovém setkání, jak jsem dělal před v minulých letech ten hagioterapeutický výcvik, tak jsme měli takové setkání po roce té naší skupiny, protože jsme opravdu vytvořili hezké společenství a ta jedna účastnice, praktická lékařka, mimo jiné také taková jedna z tažních sil, taky vybudovali nemocnici v Africe a tak dále, tak mi říkala, člověče, já už jsem teď ve středu se dívala na ty nedělní texty a já si vždycky držím ty zásady, co ty říkáš, že to druhé čtení je klíčem k odemknutí těch dvou čtení, že to propojení nebo nějakým způsobem najítí té společné linie těch čtení ke správnému výkladu, ale tentokrát vůbec nevím, jak to druhé čtení souvisí, že jo, s tím stvořením člověka, s nerozlučitelností manželství, protože to druhé čtení z listu Židům spíš jakási ta mystika Kristova utrpení, tak jediné, co nás napadlo, aha, tak to manželství, to je jedno velké utrpení, že jo, tak kvůli tomu to tam je, ne, ale pak jsme se na to nějak trošku dívali, ale mě až dnes napadlo. Víte, že opravdu to sedí. Protože když slyšíme o těch rozvodech, o té nerozlučitelnosti, když slyšíme nějakým způsobem to vyjádření toho tajemství stvoření člověka a najednou tady máme to druhé čtení, jsem chtěl říct stvoření člověka, ženy z muže a tak dále, a pro muže a tak dále, tak to druhé čtení, ono nakonec opravdu sem sedí. Vidíme, že Ježíš, který byl trochu ponížen pod anděli, protože vytrpěl smrt, je korunován slávu a ctí, aby z milosti Boží za všechny lidi podstoupil smrt. Bylo jistě vhodné, aby ten, pro něhož a skrze něhož je všechno, přivedl do slávy mnoho synů tím, že utrpením zdokonalí původce jejich spásy. Vždyť ten, kdo posvěcuje, i ti, kteří jsou posvěcováni, mají stejný původ. Proto se neostýchá nazývat je svými bratry. Víte, musíme si trošku přiznat, že když se slyšíme o těch rozvodech, a teď já nevím, co se první, bylo by možná i zajímavé, když slyšíme o té nerozlučitelnosti manželství, o tom, že když se někdo znovu ožení nebo vdá, tak se dopouští cizoložství. Co se v nás první ozve? Nevím, jak je to teď, víte, jak to všechno nějak jde. Jsme rádi, když to tak řeknu. Ale vlastně to druhé čtení nám jasně říká, bacha, cesta církve je všechno možné v těchto tématech, jenom ne pozdvižený prst. Jenom ne ty. To druhé čtení nám jasně říká, že dokonce i Kristus se ponížil, vnímal se jako bratr, trpěl za všechny lidi. A jestliže chceme odvírat taková témata, jako jsou rozvody, různé životní krachy, tak jestli opravdu do toho chceme vnést spásu, tak musíme být takhle naladěni. Tak jak nám to dnes předkládá ten list Židům. A ne, jak to velmi často bývá, dokonce bývá, nejen bývalo, nějaký moralismus, nějaké odsuzování a tak dále. Víte, myslím si, že to je to první, co musíme udělat, vnímat utrpení druhých, dokonce ať si ho zavinili, nezavinili, že nikdo nikdy nevíme, kdo co vlastně pořádně zavinil, jako svoje utrpení. Jako utrpení, které jsme pozváni spolu nést.
A ne ještě někoho moralizovat, soudit, kritizovat. Proto je tady to druhé čtení. Myslím si, že to je velmi důležité. Víte, jak papež František nějakým způsobem tuto otázku zvedl velmi rychle, když se stal papežem. A možná právě i v té větě, co Bůh spojil, člověk nerozlučuj. Opravdu spojil Bůh, když ti dva lidé v jejich životě nemá skoro žádné místo. Je někde na vedlejší koleji, vlastně obou vůbec nevědí, přijdou tady na 4 přípravy nebo na 5. Ale líbí se jim to. A samozřejmě intuitivně cítí, že když si to svoje ano řeknou v kostele, že to nějak bude líp držet, že to víc vydrží. Ale není to opravdu jednoduché. Zvláště v dnešní době, kdy přibývá díky nemoci celé civilizace různých patologií, které se o to víc projevují a tak dále. A tak dále, a tak dále. Je tu ještě jedna taková zajímavost dnes. To evangelium, jestli jste si všimli, já taky nevím, jak to na vás působilo, ale prostě tady je to evangelium, že jo, které jako je jasné, když si charizové Ježíše ptají, jestli se může muž se ženou rozvést a tak dále, a to oni tady nějak odpovídá, protože oni říkají, že Mojžíš dovolil ten rozlukový list a tak dále, ale Ježíš říká, tak toho od začátku nebylo a právě tady říká tu větu, co Bůh spojil, člověk nerozlučuj. A pak tady najednou po těch náročných slovech rozvedli se žena se svým mužem a vdá se za jiného, dopouští se cizoložství, tak najednou to pokračuje. Matky přinášely k Ježíšovi děti, aby jim požehnal, ale učedníci jim to zakazovali. Když to Ježíš viděl, rozmrzelo ho to a řekl jim, nechte děti přicházet ke mně, nebraňte jim, neboť takovým patří Boží království. Amen, pravím vám, kdo nepřijme Boží království jako dítě, vůbec do něho nevejde. Bral je do náručí, kladl na ně ruce a žehnal jim. Najednou, jako kdyby to téma a najednou i duch, dovolím si říct toho, Ježíšova slova se úplně jako změnil tematicky, ale ono to není zase náhoda. Já jsem slyšel nedávno rozhovor s nějakou psycholožkou na Proglase s křesťanskou a když jsem to zapnul, to rádio v autě, tak to je jeden z takových zajímavých věcí. Tam najednou řešili střídavou péči, ne? Střídavou péči. A teď zase asi všichni máme nějaké ponětí o tom, jaké jsou to bitvy a těch, co jsou pro střídavou péči a co jsou proti střídavé péči, protože přece blbost, pak to dítě ani neví, kde má domov a já nevím, co všechno. Ale ta psycholožka řekla jednoznačně to, co vlastně nám zase, kam nás vede dnes to evangelium. Ona říkala, víte, nejdůležitější je, co je dobrý pro ty děti. Nejdůležitější je, co je pro ty děti. A může být situace, kdy prostě pro ty děti je nejlepší ta střídavá péče. Mají pravidelný kontakt s oběma rodičema. Ty rodiče se nehádají, domlouvají se. A to pro to dítě je nejlepší. A může být situace, kdy ta střídavá péče je pomsta, že jo? A to se musí rozlišit. Já znám dokonce jeden případ, jak prostě si otec vybojoval skoro na ministerstvu jezdil, vybojoval si tu střídavou péči, ale pak to dítě stejně dával k mamince, že jo? Protože nebyl schopný uvařit ani čaj. A s tím dítem nakonec vůbec nebyl. Ale toto dnes nás vede evangelium, aby jsme brali opravdu vážně, dokonce i když jsou nějaké opravdu velké těžkosti v manželství, tak já vždycky první otázka, když mi někdo říká o, třeba dokonce už o tom, že fakt uvažuje, že odejde, že už to dál nejde,
tak se ptám, a co děti? Jak to vidí děti? Protože to je dost důležitý ukazatel. A taky je důležitý, víte co, že já sám jsem, že většina to víte, že moji rodiče se rozvedli, když mi bylo 5 let. A já jsem obrovsky vděčný za jednu věc, a dokonce i v těch různých přípravách to říkám. Já jsem nikdy neslyšel nic špatného od mý mámy, o mým tátovi, a jsem nikdy neslyšel nic špatného od mýho táty, o mý mámě. A snad i díky tomu nejsem nějak z toho zničený, nebo jak to říct. A to bylo ještě v době, kdy to vůbec nebylo moderní, že jo? Ale jenom chci říct, jak je hrozně důležitý vlastně to dítě chránit, ty děti. A v podstatě i to, jak je papež František, řekněme, nějak velmi schovývavý, dal najevo starost církve v tom v duchu toho druhého čtení o ty lidi, kterým se to manželství rozpadlo, že jo, kteří mají nový vztahy. Často až teprve, když zažijou takovýhle kotrmelce a karamboly, tak začnou hledat Boha, že jo. Uvěří. A tak dále. A i přiznává vinu církve, jak snadno mě takzvaně svátostně odáme, že jo. On dokonce říká tu myšlenku, že když by chtěl někdo uzavřít manželství v kostele a nechodí do kostela, nemá ponětí jenom pokřtěný, že jo. Takže by měl prodělat katechumenát, že by měli prodělat katechumenát. To znamená celý rok, minimálně rok přípravy, že? A tak dále, a tak dále. Ale přesto také, řekněme zase v duchu toho evangelia, velmi důrazně ukazuje na to, připomíná, varuje, nebo jak to, aby to neublížilo dětem prostě. Že to je hrozně důležitý kritérium. I to dnešní evangelium nás jakoby z tohoto tématu, náročného tématu, vede tady k tomu kritériu, k tomu, jak jsou děti důležitý. A tak přeji sobě i vám, abychom nějakým způsobem dokázali nejen toto téma, že jo, ale vlastně každé téma, které má v sobě tuto náročnost, tyto velké bolesti nebo selhání, já nevím, co všechno, jak to můžeme nazvat. Takže máme být těmi, kteří jsou ve velké pokoře před těmito tajemstvími, které tajemstvími utrpení, selhání, slabosti a tak dále. A abychom opravdu to neřešili zdviženým prstem, ale spíš tím, jak to řeší Kristus. Bylo jistě vhodné, aby ten pro něhož a skrze něhož je všechno přivedl do slávy mnoho synů tím, že utrpením zdokonalý původce spásy. Kdy ten, kdo posvěcuje, i ti, kteří jsou posvěcováni, mají stejný původ. Proto se neostýchá nazývat je svými bratry. Proto se neostýchá, dokonce Kristus, nazývat svými bratry ty hříšné lidi. Amen.